Chtějí nám ukrást muže. Musím se odpočinout. Tohle obvykle nedělám. Buď zdrav, pocestný. První vlídná slovo. Mám ráda pocestné. Jeden. Dej to pryč. Stůj ty, no, co jsi vlastně za... Jsem zaklínač. A my jsme domobrana. Tak já půjdu. Musíme se podívat, zda nejsi nemocný. Mám imunitu. O imunitě nic nevíme. Musím... Tak co? Vypadáš divně, ale zdravě. Tak zbohem. Věřím jen ve věčný oheň. Viděl jsem, jak přízrak ukousl nějaké paní. Ano, to zcela postačí. Nech se zabít. Ty jsi zaklínač? Jak to víš? Nedávno jsem někoho podobného viděla a zeptala jsem se na něj velebníčka. Nevím, jak se jmenoval, ale chtěl se dostat do města. Podařilo se mu do vizi mi dostat. Nevím, byl za velebným pánem, možná žádal o pomoc. Víš o něm něco víc? Nic, co bych už neřekla. Tak mi pověs něco jiného. Pověz mi o tom. Moc o ně. Tak si mluvil. Dík. S Bohem. Dobrý nápad. Skutečný. Nenech se zabít, bělovlasý. Dobytek mi... Co to má znamenat? No, hysterka jedna. Chci taky takový meč. Chceš si zahrát na dobíjení nemocných? Ne, to je neodpustitelné. A
armádě je těžká služba. Měli bychom radši dávat pozor. Vítej. Buď zdr... Ano, jsem trpaslík. Ne, nepodporuju, skojatel. Ano, zaplatil jsem daně i úplatky. Mnoho... Uklidni se. Uklidním se až v hrobě. Doufám... Tvůj pohřeb si nenechám ujít. Zajdi i na popravu. Jednou mě přinutili koukat, jak věší nějakého nečlověka. Bylo to... Ne, lidi tady moc rádi nemají, že? A nikde v severních královstvích. Co na ní bylo tak zvláštního? Nic, ale z ušetřeného dřeva se dá vyrobit spousta... Můžu se tě na něco zeptat? Poslouchám. Proč mi... To je... Tak... To... Pos... Proč mi... To je... Tak zaj... To... Poslouchám. Kdo jí... Bo... Obchoduje... Mě nevy... Odprejskni! Nedávno tady projel velmi stržádu planoucí růže. Mám dojem, že jsem o tvém bratrstvu už slyšel.